8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, dobře, vydechni. Ukážu první sérii čtyř cviků, jo? Jedeme. Jdeš, ruce, dře, blízko, jedna, dva, malák, jo? Sedníš a jdeš. Jedna, a pojď, pojď. Jedna, evo, dva, nesmí koleno jít před tělo, jo? Tři, ne, dívej se, ne tak. Ale tak, tělo jde dolů, jo? Tělo. Tak, raz, dva, nebo delší, delší, tři, delší, delší, čtyři, výborně, pět, pojď, šest, nebo sedm, osm, devět, deset, jedenáct, poslední, dvanáctý, vyměníš výborně, třináct, čtrnáct, patnáct, 16, 17, 18, 19, 20, výborně. 22, tak pojď. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, super. Výborně, výborně. 7, 8, 9, 10, pojď. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, super, super. 10, to ti jde, ještě pojď. 11, to 12, super, stačí. Výborně, vydechni. To bylo břicho.